Zdravíčko, pánové. Vítejte u dalšího dílu na hru Dishonored. Pár dní jsem byl neaktivní, koukal jsem, že mi přibyli nějaký odběratelé. Moc děkuju za podporu. A my budeme dneska pokračovat dále. Co máme dneska na programu? Musíme zabít ty bratry toho Pendletona v tom bordelu. A uvidíme, co dál potom. I'll take you to the Golden Cat when you're ready. I've taken Lord Pendleton enough times, believe me. I'll get you as close as I can to the Golden Cat, Corvo. You'll have to go the rest of the way on your own. The entrance is near Holger Square. The main thing is to make sure that little girl, Emily, gets back all safe and sure. Them two Pendletons are there, so I'm guessing there'll be a lot of guards. Slackjaw might have some ideas on helping you get inside the cat, if he don't kill you. This here's his territory. He and his Bottle Street gang hole up at the old Dunwall Whiskey Factory. They sell the elixir that folks use to fight off the plague. I'll lay low, but keep an eye out for you and the little lady you're bringing back. Good luck to you. I know Emily must mean a lot to you. Be careful going up the street, Corvo. A river hand I know pulled up alongside me last night and said there's one of those watchtowers on Clavering now. I guess you getting rid of Campbell shook up the Lord Regent. Tak. A vůněl jsem, že vlastně musíme zachránit Emily, to je ten nejdůležitější cíl. Vracím se zpátky na předchozí level, ale je to tady trošičku jiný. Jak vidíte, trošku vylepšili security. Je tady tahle ta věž, která když vás uvidí, jak vás totálně doseká. A taky nám se měl říkat, že jsme se mohli dostavit za Slack Joe'em, což je vlastně boss toho gangu, kterým jsme minule otrávili ten zdroj toho elixíru. Takže to bude mít určitě nějaký dopad, uvidíme, jak se má. Babi Hadrová má dneska zavřeno. OK, Slackjaw s náma chce mluvit, tyhle ty hoši jsou k nám friendly. Já ještě předtím, než půjdem za Slackjawem, tak se podívám sem. Protože, teď když se napnu tady temný zrak. Jsou tady nějaký divný typci, co vypadá jak asasíni. Kámo, ty hneš se někdy z lítky nebo ne? Já si to nepamatuju. Tak dobrý, on je naprosto a totálně slepej. Já myslím, že ho budu muset uspat šipkou, ale ne, on je úplně blbej. A je, někdo si nevšiml. Jo, on je někdo tady vevnitř. Jo, to je ten ohnilec, to je už nakažený. Tak, vyřešeno. Máme skatovačky, kostěný amulet, zdatnost 1. Zdatnost 1 nám dá. Elixir ti doplní o něco více života. A tak, můžeme si to nandat. Plavat rychleji nepotřebuju. Tak. Tady tyhle ty asasíny ještě pak uvidíme. Já asi teďka nebudu spoilovat, co jsou zač. Tak a teďka jdeme za tím Slackjawem.
that him? I don't think they're gonna last much longer in there. Obnovili jste tady stok hoši nějaký? Jo, obnovili, dík moc. Nějaký peníze další, super. A když se konem na srdce, tak vidíme, že oni mají teďka kostěný amulet tady, kde mají jakoby vězení pro ty, co jsou nakažený. A je to zamčený. No, takže uvidíme, jak se to vyblbí zase, že jo. Obchodník s uměním má skvělý kus. No. Obchodník s uměním, no. Ten nás bude zajímat, ten tam má docela drahý věcičky. Co hoši, máte tady taky něco nového? No, nějaký coiny tady se najdou. Žhavící pasta. To asi nebude úplně na stealth, ale... Náhradní klíč od palírny. Že by to bylo tam k těm dveřím? Možná. Tak my když půjdeme sem dolů dneska, když u nás jsou hodný. Tady mají další věznici. No a mají tam docela dost peněz. Což znamená. Já teďka mám klíč tady od těchto vrátek, jenže oni by na mě byli nasraný, kdybych to šel dělat teď. Takže první pokecáme s Takžovem. A pak tady vzbudíme lehce paniku. Here's a villain if I judge your looks aright. A villain I might have some work for. Somebody put plague in the brew tank. Half my men are weepers. Trapped three of them in the distillery. Rest are wandering in the street. Since it's so, and I find myself short of able bodies, I may have a point of interest for you, see? Way I figure it, there ain't nobody worth killing round here except those two Pendletons over at the Golden Cat. I'm right, ain't I? See? Slack your nose. Them boys are twins. Rich, mean, and weird. Worse than most of their ilk. They've been laying low there a while, not sure why. There's a lot of security at the Golden Cat tonight, though. Special guests and the like. But you're gonna walk in there dressed like that and kill the Pendleton brothers? Maybe I got a better way to take care of them, too. If you're doing something for me first, understand? Someone. I don't know who is killing my men, taking my territory, stealing my goods. Might be a fellow name of Galvani. I sent my best man to investigate, but he went missing and... Well, now I need someone to find what happened to him. Go to this Galvani's place. He lives nearby off Clavering Boulevard. You do that for me and I'll get your better way into the Golden Cat. Okay. Díky tomu, že jsme mu my otrávili ten elixír v minulém levelu, tak on pro nás dneska má prácičku a dokonce se může postarat o Pendletony sám, což je ten stealth přístup, kde my nemusíme zabíjet ani škrtit. Což znamená, že ho samozřejmě půjdeme udělat a on jediný, co chce, aby se postaral o ty Pendletony, je aby jsme zjistili kód od toho sejfu, toho obchodníka s uměním. My tady můžeme udělat víc věcí. Ale tyhle týpci zdrhli, tak jdem vzít ten. Zpevněné šipky. Šipky uvízde nepsat, tak se na ně často zlomí, to nepotřebu. Ježišmarja. Tady to mají trochu teďka blbý, dobrý. My můžeme udělat dvě věci. Buď můžeme ty kódy získat a dát mu je,
a on bude v pohodě a postará se o Pendletony. Nebo můžeme zjistit kód a vykrást ten safe ještě před ním a pak mu říct, že máme pro něj ty kódy, on nám poděkuje, postará se o ty, ale ajajaj. Dobrý, počkej, jdu, kámo, nezlob se na mě. On bude nás naštvaný až pak v těch dalších dílech, levelech někdy, až ho zase potkáme. Ale to mě hraje docela do karet, protože jak on říkal, je tady nějak někdo, kdo sabotuje jeho biznis. On netuší kdo. Jakože nevím, jestli tam spoilovat, jako, ale myslím si, že vy dost tušíte kdo. Já to teda vím samozřejmě, ale když jsem to hrál poprvé, tak jsem to taky tušil. Babi Hadrová ho docela nemá ráda, no. Jelikož se ona musí umí teleportovat, tak jako má trochu výhodu. Ordinací zase nepůjdeme hlavním chodem, zkusíme ten horní, jestli máme už klíček. Teďka nevím, jestli to tak funguje. Ne, nefunguje. Ztratili jsme ten klíček, OK. Tak si tady dáme tohle garda. Tak jsou dva gardi. Tady je zase safe. Padná moje runa. To je všechno. Dobrý. Chceš to zkontrolovat? Nejdeš. Jo, jdeš? Nice. A nejdeš. Když se takhle vykláním, tak oni mě nevidí z nějakého důvodu. Ale potom ve dvojce už opravený, že mají šanci mě spotnout. Tady mě nevidí prostě, jakmile jsem vykloněný. Found one of Slackjaw's men inside, all dead and bloody, and that you are a stinking idiot. Ty vole, to bylo false, nějak mě ho nechtěl chytnout. Tady někde ten kód zase, jo, on je zase stejný, jo, 287. Tak to nevím, možná jsem už vykradl ten safe, no, uvidíme. Půjdem se tam ještě podívat. Tak místo vnitřností tady máme runu. Jo, teďka se kouknem ještě na toho jeho muže. Co tady má za vodítko, tak. Jo, on má nějakou zprávu, takže to bude muset dosít donést Slackjawovi a přehrát si ji u něj. OK, odemknem si tyhle dveře a jo, počkej, abych se mohl jít venkem, tam to bude lehčí. ...287 to bylo, že jo? Jo.
Jo, on je otevřený zase, no vidíš to, takže on je vykradený už od minula. OK, dobrý. Tak jdeme zatím s Joem. Divně, že těm jeho chlapům není vůbec divný, že se teleportuju. Tak, poslechneme si tu nahrávku. What's this? Information for my missing guy. Let's have a listen. So Kral is dead. Too bad. He was one of my best men. Still, you and me had a deal, and Slackjaw never goes back on a deal. Take this key. It ain't for the golden cat, no. This key's for the captain's chair. A hotel abandoned since the plague gutted this part of town. Take the stairs to the top. You can use the roof to get into the golden cat brothel. See that? Slackjaw keeps a bargain. Just as good as the men who run the city. Maybe a little better. You think about that. Now maybe we can help each other out again. I could get rid of the Pendletons for you, quiet-like and without killing them. But you gotta do something for me in return. The cat's having a big reopening tonight. Lot of money clients, including an arts dealer named of Bunting. He's got particular tastes, or so I've been told by some of the ladies. Got some pretty fancy stuff locked away at his place. And the only thing preventing me from nabbing all that loot is the combination to his safe. Of course, the Pendletons have been camped out there for months too, not sure why. So that means a lot of the City Watch and other soldier types. Bring me that combination, my masked friend, and then I take care of the Pendleton brothers, just like that. You ain't never even gonna touch them. And I promise, I won't kill them, and no one will ever see them again. Now if that ain't a deal, Slackjaw don't know what is. Okay. Tady ten dolejšek vykrademe teda, až se k němu vrátíme po druhý s tím kódem. A teďka jdeme teda do tých Golden Cats. Uvidíme, co se bude dát dělat. Hotel u... Jo, my můžeme jít s tím hotelem právě, že přes střechu, takže mnohem lepší než hlavním vchodem. Jinak ten dům z obchodníka s uměním je tohleto. Jo, dá se tam jít tamhle ze dveří na balkoně, nebo tamhle tím vchodem, jak jsem ukazoval minule. Jo, tady to je a teďka je to odemčený, minule to bylo zamčený a ale potřebujeme kód k tomu safeu stejně, takže. Tady je náš oblíbený trik na bránu kašlem. Jo, oni tady mají kostěný amulet. Ne, ale to je někde pod zemí. To máme až půjdem zpátky, tam se dostaneme. A tamhle ten kostěný amulet, ten je myslím, že když půjdeme tím hotelem. Jo. To jsem propadl tím, okej. Okay.
Hand it over. No, thank you. Thank you, sir. You saved me. How can I thank you? I have nothing. Wait, take this. It's the backdoor service key to Bunting's house, the art dealer on the main street. I used to work for him, you know, before the plague. He's let all his servants go, but he's still there, probably hoping he'll be able to sell something from that safe of his. I don't know what he has left, but it's all I have to offer you. Please take it. Again. Tak, tím, že jsme ji zachránili, tak nám dala klíč od zadního vchodu k tomu obchodníkovi s uměním, což se bude hodit. Živá voda. Pitím z kašen si můžeš doplnit trochu života, to nepotřebujeme, kašny jsou k ničemu. A krysy. Jo, když hraje tato hudba, tak to znamená, že jde útočit. Tak, teďka budeme krásně na střeše. Nikdo nás neuvidí. A tady máme docela dost run. Takže jens. Tak jsme na tom s runama teďka, dvě runy. Co budu chtít odemykat? Temný zrak si odemkne možná rovnou. Tím pádem díky tomu uvidíme... zorný pole, to víme. Zazorný dokonce zvuk, který vydáváš. Také může za mě vidět užitečné předměty a bezpečnostní systémy. To se hodí. Já teda většinou už vím, kde co je, ale můžeme vidět taky ty coiny a všecko, který si těžko všímá. Tak, tady máme Golden Cat. Jedna runa je tamhle, tam se dá v pohodě dostat. Tady tahle ta ženská. Přemlouvá garda. Aby si šel píchat. Tak hlavním chodem samozřejmě nejdem, to je problémy. Tak jinak. Tak. Ty jsou zlitý, absolutně. All quiet. Where did Morgan go? Down in the basement. The steam room. That's where he always goes. Ale nám řekli, kde se nacházejí ty Pendletoni. Tam jsou ještě alternativní vraždy, kde jakoby zabijeme náhodou, jako v Hitmanovi. Že prostě tam se dá pustit pára na moc, kde je v té lázně a ona ho zabije, ta horká pára. Říkám vám to, protože to dělat nepůjdu. Protože je to zabíjení. Užijte si to tady spolu, pánové. Jo, a tady vidíme, že je soška, ta je drahá docela. To je super, že nám ji to označuje.
100 coinů. Tak tady je hlavní bordel máma. To budeme potřebovat, protože ona má univerzální klíč. Jop, tohle je přesně ten konec, co jsem říkal. Tlak na hromuděný v trubkách v lázně. Tam se dá udělat boom boom, jenže on to úplně nepřežije, takže to nechcem. Chci si odpočinit tady v rožku, já ti to tady vyberu, co tady máš všecko. Jo, to ukazuje, kde oni jsou. To už jsme se dozvěděli z těch konverzací. Tady je mapa celé oblasti. Univerzální klíč, ten máme. Jo, zajdem za tím obchodníkem s uměním a pak uvidíme, co dál. To bylo ofos. Pendleton má, teda tady tenhle ten obchodník má zajímavý choutky, no, takže na toho doplatí. No, trošku možná. And the safe word tonight will be retribution, let's say. You hear that, you stop. One shock out of line and you are out of a job. Jasně, pane. Oh, that's good. I deserve that one. Shall I tell you why? The Pendletons are here, right? I'll start with them. I cheated them, robbed them of thousands. Oh, you're ruthless. Don't hold back. I'll tell you everything. The Pendleton's inheritance was worth hundreds of thousands at least. I told them it was junk. Retribution. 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 That was perfect. But it's all I can take. Jenže já potřebuju kód k tomu tvému sejfu a ty jsi připoutaný k židli elektrickému, takže... No. Done, I said. Retribution. Now let me out. What the? Who is this? What do you want? The safe. Yes, of course. The combination is 696. Take anything you find. I think I felt my heart skip. 696. A my ho teďka můžeme uvařit smrti, když to uděláme ještě jednou, ale teda chci bez zabíjení, takže kašleme na to. Tak, teďka dojdeme za Emily. Osvobodíme ji a pak vyjdeme ven a pozbíráme si ten poslední kostěný amulet a půjdeme za Slugjoem. Nebo ne, ještě předtím, než půjdeme za Slugjoem, tak vybereme ten safe. 696 je ten kód, ok. Tenhle kostěný amulet, si nepamatuju, kde je? To je jedno asi. Over there.
tak to nevyšlo podle plánu. Sežeru ti všechno ovoce. Around, aren't you? They told me you were head chopped off in the prison, dead, like mother. That seems like a long time ago. But you're not dead. Now we can leave. I have a plan. I almost got away twice. There's a special door to come and go for special people, and I'll show you. And if anyone tries to stop us, you can fight them. Dávno, teď to byly jenom asi tři díly nebo dva. It's this way. Tohle už zkoušela zdrhnout párka, takže to už ví, kde co je. Typická Emily. Tyjo, kde já teďka najdu ten kostěný amulet, si nepamatuju. Se na ně vykašlem. Sorry jako. Ty amulety stejně nejsou, kdo ví co. Kdyby to byla runa, jak tam dojdu. Jo, tady to je napsaný, že jeden zásoba elixíru, když to vypijou, tak budou ochráněni před tím virem. Tak, teďka se objevíme tam, kde jsem říkal, že se objevíme. Tady máme paní Bábi a Drovou. A kostěný amulet. To máme pomsta, to pezorně ti přijá trochu adrenalinu, to nepotřebujeme, to je na zabíjení. Jo, jasně, my se tam už nemusíme vracet, já jsem se jenom divil, proč mi to označuje. Kdyby jsme v minulém díle zabíjeli, tak by všude tady po ulicích bylo strašně moc těchto těch ohnilců. Ale tím, že jsme nezabíjeli, tak tady je jenom pár vygenerovaných, jinak by se tady vůbec nedalo procházet. Tak my teďka dojdeme si vybrat ten safe ještě předtím, než ho dáme Stagejovi. Použili jsme ten klíč od té paní, co jsme zachránili. Když se nám ten nejzrak, tak všechno zelený se dá vylutit. To je krása. Všechno sežereme, tak. Tohle vemu, tohle vemu, tohle vemu. Nejdůležitější věci jsou nahoře. Tady tenhle ten obraz hlavně je drahý, tamhle je další obraz, ten je už v tom sejfu. Tyhle typy si myslí, že to nemá žádnou cenu, přitom je to drahý, asi nějak 300-400 coinů. Jojo. To bylo zase offload docela. Kolik to máme? 300 coinů? A jo, 300 coinů, nice. Tady vzadu něco máte, pánové? Vůbec nic, ok. Koldonka je znovu otevřená, tady máme další obraz, jsou další 300 coinů. A ještě 20 k tomu.
Tyhle ty blbci se to snaží vypáčet paklíčem, ale absolutně nevědí jak na to. Teďka tak blbě koukají na sebe. Jsem tady do něčeho vrazil a on to hned slyšel, ale... Použijem šipku, ale má peněz dost. To vybrat. O, tam je to. Takže 696. Tak a jdeme na to. Hele, to máme 300 coinů. To máme 100 coinů. Elixíry máme, takže to jsou nám k ničemu. Runa hlavně. A pozvánka na bal rodiny Boylových. To zatím nevíme, co je, ale bude se nám to definitivně hodit. Tak a můžeme jít pryč. Takže jo, netuší, že jsme mu to vybrali. Takže mu dáme kód, on se postará ve Pendletony a my se hotová. You brought me the numbers. I've been after this combination for months. If you ever need steady work, you come see me. Slackjaw knows a good man when he sees one. It's only natural that you'd be curious about what I intend to do with the Pendletons. See, the Pendletons got these rock mines. Have hundreds of souls working down there half a mile deep below ground. So I'm gonna shave their heads and cut out their tongues and put them in one of their own stinking mines. Then they're gonna see life from a different angle. Že on jim tohle to udělá? Ve sejfu nenajde úplně nic, takže jsme tam vydělali úplně absolutně totálně. Teďka se postaráme ještě o tyhle tapky. Pojďte se s nima bojovat. My to pak vybereme jenom. Oni si furt myslí, že jsme friendly, když jsme přímo před jejich očima pustili, což je docela zajímavý. Jo, jak je vlastně dlouhý tenhle díl? A sakra, už trochu překračuju. Hele, z nepřátel si sedího muže. Aha, aha, okej, okay, tak to nefunguje, vidíš to, vole, já jsem si říkal. Tak to uděláme jinak. Kolik mám šipek? Málo. Kolik vás tady je? Tři tady jste. To nevyšlo úplně, tak jsem to nechtěl. Já jsem prostě moc greedy pro ty coiny, když jich mám už tunu. Další peníze. To jsme vylutili už snad úplně totálně všechno. Tak a jdem opustit level. Jdem zase mňulem. What a mess, huh?
O, Emil je vlastně tam ještě, super. Corvo, you must have worked wonders out there in the city tonight. I can't believe my old eyes. Stejně mám jenom 2000 koinů ze 4000, jo. Prostě kdybych sem chodil full run a sbíral všechno, tak jsem tam v tom levelu 3 hodiny prostě. Chaos máme nízký, žádný zabití, máme hotovo, o tyhle dvě věci nám jde. Pomohli jsme se tak, že ho najít Crowleyho, to jsme udělali. Nechal si Pendletony pracovat ve vlastním dole, to jsme udělali. Vykral si pokladnici obchodníka s uviněním, takže jsme se tak, že ho trochu převezli. So you did the business, did you, Corvo? I'm not one to speak against my betters, mind you, but if anybody ever deserved their fate, it was those Pendletons. What business are you talking about? Oh, I, To taky ne, jsem měl, o čem to mluvíš, já nikoho nezabil. Forgive me. It's okay. I heard a lot of growing up business at the Golden Cat. Oh, I should concentrate on piloting this boat. Young Lady Emily, I'm Callista. I'll be caring for you and schooling you while you're with us. Pleased to meet you. As am I. Would you like to see your room in the tower? Can I see it? Yes, you may. You'll get to see it all. The entirety of the Hound Pits. Good. I think I'll like it here. I'll go with Callista, Corvo. I'll see you later. See you later, alligator hater. You do not fail to impress. Armed with a blade, you've changed the course of the city forever. And with the Pendleton twins... No, to sice jo, ale já jsem s tou Čeplin nic neudělal, kámo, vůbec. In one night, you've done more than most men do in a lifetime. I need to speak to you soon. But for now, Lord Pendleton requests your attention. Pendleton je ten týpek těch bratrů, ten mi bude asi trochu nadávat, nebo bude brečet, kdo ví co. Tady máme nějaký další materiály, nice. Piero, jsi tady? Ask me for any gear you need. Tak, všechny šipky. Pak si koupíme to, co tady máme. My vlastně tohle nic nepotřebujeme. Tak ještě koupím tohle. Koupím nějaký náhodný upgrade, co tady máme. Kapacita šipek, ta je k ničemu, ale vemu to vylepšení pistole. To se nám odemkne víc vylepšení pistole. Odrážec útoky lepšejc. Já nevím, co tady máme. Přesnost pistole třeba. Zásobník pistole ještě. Tak. Ten zvlášť pistole se nám taky mění. S tím, jak si ji vylepšujeme, takže teďka vypadá víc jakoby steampunkově už. A to ještě není naplno vylepšené. Corvo, the Loyalist Conspiracy thanks you for your work. I don't know if I can. My own brothers. We never believed that you killed the Empress. It made much more sense that the Royal Spymaster, now the Lord Regent, was behind it, aided by some of his key allies. We spent a lot of money and exposed ourselves to great risk in getting you out of prison. But we did it because we believe that you're the one that can make the difference. Oh, and Havelock's looking for you. Ale kámo, bez cizince bych to asi nezvládl, nebo zvlád, ale bylo by to nudný jak svině ta hra, takže poděkuji hlavně cizincovi, kámo. All right, my friend. Martin's devised our next move. There's a footnote in Campbell's journal that tells us the Lord Regent's mistress sat for a portrait with Sokolov, the painter and royal physician. He'll be able to give us her name.
Sokolov lives on Caldwin's Bridge about half the time, out over the river. The catch is that I'm afraid you've got to head out right away while Sokolov is at his apartment on the bridge. Samuel can get you close to the bridge, but you'll have to find Sokolov. Bring him back here intact, and it'll enable us to make our next move. I can't believe what you've done so far. Escaping from Coldridge, taking down the High Overseer, recovering Emily. You make this old military man proud. That's it then. Okay. Dalším cílem teda bude získání Sokolova. To jsme viděli na začátku, jak maloval ten obraz toho Campbella. Tenhle level je docela lehkej a docela i rychlej, takže v příští epizodě ho sfoukneme a uvidíme, co pak dál. Co tady máme? To je knížka, jasně. OK, pánové, dneska to bude asi delší díl, ale tak co se dá dělat, co bych pro vás neudělal. Jasně, uvidíme se příště, tak čus.